Colonial mindset, colonial mindset. Tohle nikdy neříkejte při hovoru s Angličany, nejen bez Brity, ale konkrétně hlavně s Angličany. Colonial mindset je koloniální myšlení. Není to moc dobrý a doporučuji opravdu neříkat. To jim totiž nedávno řekl čínský velvyslanec, který je tady v Británii. A samozřejmě bylo to v souvislosti s Hongkongem, ale je to něco, co Brity, respektive Angličany, velmi, velmi bolí. Toto prostě, je to opravdu, možná vám to přijde divný, ale pro ně je to bolestné. Angličani jsou totiž, oni jsou vlastně svým způsobem hrdí, že byli schopni jako přivítat, nebo jako soužít s nějakým způsobem s migrantama, že byli schopni se nějak vyrovnat se svýma, ještě vlastně s migrantama ze svých bývalých kolonií. Takže oni jsou jako na to takový jako docela pyšní. A samozřejmě neradí slyší o tom, když se jim připomíná, co ve skutečnosti v těch koloniích dělali, zvlášť zpočátku, když je kolonizovali. A vůbec, jestli je OK kolonizovat nějakou zemi a tak dále. Takže to jsou velmi důležitý, zásadní morální otázky a oni samozřejmě oni si je pokládají stále, ale a snaží se nějakým způsobem se svojí minulostí vyrovnat, ale prosím vás, nedělejte to, pokud možno. I tak je to dneska složitý. Protože v době migrační krize, nebo ta už vlastně za náma asi snad, ale v době, kdy vlastně oni musí řešit docela závažný problémy, který se teďko tady vlastně soužití různého etnického, hlavně třeba spíš ze strany muslimů týče, tak oni jsou vlastně velmi opatrní, protože oni taky moc dobře ví, že řada vlastně z nich přišla ze zemí, který oni předtím kolonizovali, takže se s tím nějak musí vyrovnávat a ta situace u nich a ten náhled je jiný než z naší země, která nikoho nikdy nekolonizovala, naopak všichni se snažili kolonizovat jí, protože když někdo chtěl přejít na západ nebo něco dělat na západě nebo naopak, tak musel přejít přes naši Českou republiku, Československo, prostě přes naše země. A co naděláme, že jo, prostě vždycky nás nějak jaksi sebou vzal, ať už ten dotyčný byl z východu nebo ze západu, víme, jak to myslím, že. Takže situace je složitá a a co na to jako říct, no. My Češi tomu tolik asi neporozumíme, jak zle to cítí Britové, tedy Angličané, ale věřte mi, že zle to cítí. No a samozřejmě Číňani toho taky dost využívají teďko situace kolem Brexitu, protože Čína je, co se týče mezinárodního vyjednávání, teď dost, teda pardon, Čína, no to je jiná otázka. Chci říct, Británie teďko, co se týče mezinárodního vyjednávání, hodně složitý situaci, protože vlastně teďko řeší zásadní věc se zeměmi v Evropské unii. A je to prostě otázka, co se vlastně poté bude dít. Číňani mají takový velmi dobrý instinkt využít slabost protivníka. A řekla bych, že ho hodně využívají a proto se teďko taky snaží vlastně dělat to, co dělají vlastně v Hongkongu, čili snaží se Hongkong si podmanit víc, než bylo ujednáno, protože samozřejmě Británie Spojené království vrátilo, že jo, už před desítkami let Číně Hongkong, Čínské lidové republice, ale zároveň vlastně pořád tady jsou ty dohody, že tam bude fungovat ten duální systém, čili jednoduše řečeno, sice hongkongští obyvatelé budou respektovat zákony Číny, ale zároveň pořád budou mít takovou nějakou zvláštní specifickou, jak to říct, takový státek ve státě, že jo, prostě máte. Já to trošku znám, protože pocházím z Chebu, který kdysi býval Egerlandem, byl to vlastně oblast, která byla dána Čechům do zástavy, vlastně tak trošku za odměnu, za to, že vlastně se pomohlo v jedné bitvě a tak dále, taková složitá věc. Ale, a pak už vlastně z té zástavy nikdy nebylo vybráno, čili vlastně i v rámci Sudet má vlastně ta oblast takový specifický charakter. Jo, a dlouho vlastně měla celý Egerland specifická městská práva, která vlastně neměli třeba i obyvatelé českých zemí a podobně. Takže já trochu k Hongkongu rozumím, i když jsem vlastně tuhletu oblast egerlandskou, tuhletu dobu nikdy nezažila, ale trochu chápu. Takže hongkongské obyvatele chápu, hlavně já vlastně mám zkušenost vlastně s lidmi z Hongkongu tady v Londýně a oni vlastně vždycky velmi lpí na tom, že jsou z Hongkongu a nikdy nechtí, aby se říkalo, že jsou z Číny. Hrozně to oddělujou a jsou pyšní na ten Hongkong. Takže rozumím tomu, že situace je složitá,
A Číňani doslova říkají vlastně teď dost jako drsné věci, jako třeba dejte jako Britům, jako dejte pryč ruce od Hongkongu, a Britové se v tom moc necítí zrovna dobře. Naopak, jako, jednak je to hodně tvrdá řeč diplomatická, protože opravdu oni jako doslova říkají to. To neříkám jako, že bych si to vymyslela, opravdu oni říkají prostě, prostě dejte ruce pryč, your hand off Hong Kong, jo. Prostě jako je to strašně, je to opravdu jako hodně, řekla bych, že jako Číňani se s tím moc nefrcají a jdou hodně až jako nadřeň v tomhle smyslu, a myslím si, že to není úplně OK. Takže uvidíme, no. Oni se teď asi vyskakují na Brity, protože ví, že protože Donald Trump jim zatrh tipec, tak teď se vyskakují na Brity, no. A myslím si, že to není dobrý. Není to dobrý a nic dobrýho to nebude znamenat pro budoucnost. Každopádně, nikdy se moc nebavte teda o colonial mindset, to slovo, prosím vás, neříkejte před Angličanama, je to pro ně smutný, oni se s tím snaží nějak vyrovnat s tou svojí minulostí a moc dobře ví, že to nebylo úplně košer, ale prostě co nadělají. Konec konců, teď jsou tak zavalený řadou vlastně migrantů, že na druhou stranu, právě hlavně i z těch zemí, které dříve kolonizovaly, že si myslím, že se jim to tak trošku vrátilo. Tak co na to říct, ale nepřipomínejte jim to, není to hezký. A navíc my nejsme Číňani, takže myslím si, že my máme takový, my fungujeme přece jenom ještě na takových těch, Gutjakovský se kdysi přiznal, že naše, že vlastně takový ty zásady, jak se máme chovat a komunikovat i v rámci etiketě, i na politický úrovni, převzal z Francie, z francouzské etikety, protože nám prý byla nejbližší. V naší mentalitě měl pocit, jako že se vlastně nejvíc blížíme tehdy Francii, takže to takhle převzal a my tedy takovéhle chování, myslím, máme, a francouzské chování by řekla, že v určitých ohledech je podobné vlastně zas i tomu anglickému, který je ještě jako takové jemnější. Takže my nejsme Číňani, prosím vás, takže prosím vás, neříkejme ošklivé věci Britům, jako například na rovinu jim říct, že mají colonial mindset ještě. Když se snaží nějakým způsobem, oni se snaží vlastně ochránit nějakým způsobem Hongkong, snaží se podpořit hongkongské obyvatele, ale vlastně už na to nemají právo a není dobré jim to prostě takhle připomínat, protože oni to dělají spíš lehkou diplomatickou cestou, takže asi tak. To je všechno, co bych k tomu řekla, tak jo. Doufám, že se vám líbil můj klobouček, já se teda přiznám, není čínský, prosím vás, je vietnamský, ale myslím, že to je asi jedno. Já mám ráda. Je takový, můžu jít na pole prostě. On je fakt výborný, protože on mám takhle ještě, nemusíte mít pomalení sluneční brýle. A když nechcete, tak na vás nikdo nevidí. Tak jo, mějte se pěkně, užívejte si ještě léto. Krásný den a hlavně krásný víkend vám přeje Janina z Londýna.